No. Městská policie, stůj! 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 Zalehčilosti, odtupová láta! Divotá láta! Vidíte, neuposlechl výzvy policie? Když je to pro nás ten šupák, tak pes nemá důvod, proč ho napadnout. Dostává další výzvu. Dostává výzvu, aby opustil vozidlo. Pachatel stále není nebezpečný pro nás. Zastavte se! Tak, teďka byl poučený, že pes ho kousne, pokud neudělá něco, to, co chce převod. Vidíte, už i hlasem zvýšil hlas a to bylo pro psa znamení, že se jedná o útok, tudíž nám pachatele eliminoval. Pachatel se zastavil, pes hned opouští. Tak, teďka si psa od sebere tu věc, co ukradl, tu taštičku, tam může přechovávat nebo přenášet cokoliv. Tak, teďka bude udělaná prohlídka u vozidla. Je to poloha, která není moc příjemná pro toho pachatele. Kdyby stál na volném prostoru, je to pro něj příjemný. Zase psovod si položí psa, aby ho hlídal. Kdyby ho chtěl napadnout, tak ten pes jen proto, aby ochránil psovoda. Stále provokuje, ale... Jo, vidí. Tak, pokusil se o útok na psovoda a... Teďka uvidíte, že opravdu ta síla toho psa, tak možná až další ukázce, že nám toho figuranta úplně roztočí. Tak, ale musí se dokončit prohlídka, jestli u sebe nemá zbraň nebo nějaký nebezpečný předmět, čím by nám mohl ublížit. Takže zase pes se odloží a nesmí nám napadnout toho figuranta. Ono už po těch dvou, třech zákusech, co už má za sebou, by ten pachatel si to rozmyslel, už by byl hodnej. Tak vidíte, nic se neděje. Takže teďka by byl předvedený k našemu autu, odkud by byl potom převezený na služebnu, kde by se podrobil výslechu a zjištění, co vlastně dělal v tom prostoru, proč se nám vloupal do auta. Takže tím by to zakončilo. Teďka už jenom pro vás trošičku, aby jsme ten příběh nějak roztočili, takže pár zákusů pro pejska, aby jsme ho odměnili při té kvalitní práci. Takže a teďka uvidíte, že opravdu nám to pachatele roztočí, potáhne, nebude se hejbat a opravdu jo, ta síla je ukrutná. Pokud by neměl takovýhle ochranný prostředky, nic byste neudělali. Zase krásný puštění. Pachatel se přestane klást odpor, pes hnedka pouští. Děkujeme, to ještě nekončí, přeběhli jste nás asi o půl minuty, pokud se vám to bude líbit. Teďka zkusíme ještě zastrašit psa, tak, jak my říkáme, protiútokem, že se rozeběhneme proti psovi, aby jsme ho zastrašili. Je to strašná síla. Je úder. To pouštění, když přestane klást odpor, je ze zákona, nesmíme způsobovat zranění nebo ohrožovat ho dál na životě, pokud nehrozí útok. Takže tímhle naše ukázka skončila. Doufám, že